Takže dnešní večer, nebo respektive páteční večer, byl obrovsky náročný. A co chci říct? Sakra, něco spadlo do buka. Co chci říct? Prostě seděl jsem tady u simulátorů. Simuloval jsem si prostě zdi. A zjistil jsem, že v tuhle chvíli prostě to tady žere nějaký 4 kW nebo 5 kW, prostě ta konstrukce žere 5 kW a já tady mám 2 kW přímotop, sakra, ještě tenhle display, já ho zapnu, no protože jsem si dělal kafe, že jo, prostě held, moje desítka jističek by to všechno nepobrala. A co chci říct, prostě teď mám v plánu předělat tu klimošku, respektive tu rekuperačku, a budu ještě víc zateplovat, protože jsem zjistil, že když sem nasekám dovnitř čtyřku polystyren, respektive na podlahy, na zdi a na strop dám čtyřku polystyren, tak pak moje náklady na vytápění při 0 stupních budou zhruba 238 W. Jo, což je super, že jo, ale ještě se k tomu přičítá větrání. Takže když k tomu přičtu nějaký to větráníčko, intenzita výměny vzduchu, šup, tak jsem na 390 W. Jo. Takže to zase při 0 stupních 400 W to není úplně jako špatný, že jo. Takže nezbývá mi nic jiného, než začít vymýšlet a špekulovat, jak to tady celý zateplit.